Bratislava hlavní nádraží. To chceš vidět, jako fakt. Čekám do toho. Choďte, choďte. Co ti do toho, vole? Smradit tady, vole, každý mě obtěžuje. Cigáni, vole. No, já jsem plešatý a tady to samé Romáko. To bude možná ten důvod. Je to fakt jako pědí díra. No. V Pardubicích je to větší. Ještě jednou se mě někdo zeptal, čo kamerujem, tak mu ho dám lopatou. Tyjo. Smradí. Nikdo z nich na mě nemá, bo on mě ječet. Tak zatím.